Máme za sebou historicky první volby do Senátu parlamentu České republiky. V prvním kole přišlo k volebním urnám 35,4% občanů. Ve druhém kole to bylo o 10 voličů méně. V tomto kole, kdy se rozhodovalo o senátorovi, získala v Příboře většinu hlasů 51,3% Astrid Poučová ze sociální demokracie. Po součtu a vyhodnocení hlasovacích lístků v celém volebním obvodu číslo 67 křeslo v Senátu získal těsným vítězstvím nad jmenovanou kandidátkou z České strany sociálně demokratické, kandidát Občanské demokratické strany František Konečný. Magistr František Konečný nám poskytl následující rozhovor. Co nebo kdo vás do politiky přivedl? No tak do politiky mě vlastně přivedl už můj otec, který byl zapřisáhlým antikomunistou v těch 50. letech a naučil mě znát pravdu o Sovětském svazu, o komunistické straně, což jsem si potom podporoval od 15 roku jednak studiem na gymnáziu a konfrontací s dalšími kluky, kteří byli stejného založení a denním posloucháním Londýna a Hlasu Ameriky. No a potom po dlouholeté pauze, 89. rok, kdy se otevřely možnosti i pro nás, kteří jsme dřív nebyli nějak aktivně zapojeni do politiky, se otevřely možnosti se realizovat a konečně se dostat k té politice, která byla kdysi mým snem a chtěl jsem, aby to byl můj koníček. Dostal jsem se k tomu žel až v pozdějším věku. Proč jste zvolil zrovna Občanskou demokratickou stranu? Tak Občanská demokratická strana mě byla od začátku sympatická svým pragmatismem a kladením důrazu na svobodu jednotlivce, na odmítání nějakého paternalismu státního a podobně. Prostě ať se každý dávala prostor pro to, aby se každý realizoval na základě svých schopností a zájmů. Čím byste rád jako senátor pomohl konkrétně Novojičínskému regionu? No tak jako senátor nemám zas až tak moc možností ovlivňovat některé věci pro region, protože práce senátora je v nižší poloze, ať si každý přečte ústavu a tam zjistí, co to je, ale přesto jsem ochoten a odhodlán podporovat různé rozumné projekty, které jsou v regionu vypracovány a které by svým způsobem povýšily tento region. Která oblast života se vám zdá nejdůležitější? No tak nejdůležitější se mně zdá oblast od 0 roku do smrti. Máte představu, jak často budete jako senátor dojíždět do Nového Jičína? Zda tady budete mít svou kancelář a pravidelné úřední hodiny? No tak to už slibuji, nebo to už jsem slibil ve svém volebním programu, že budu v co nejčastějším styku s voliči v kancelář na ODSC v Novém Jičíně mít budu a navíc jsem slíbil, že každou obec, která patří do mého volebního obvodu, navštívím minimálně jedenkrát a že na požádání představenstva obcí a měst budu účastnit schůzí zastupitelstev a shromáždění v jednotlivých obcích, případně městech. Děkuji vám za rozhovor a přeji vám hodně úspěchů ve vaší další práci. Děkuji. Ve čtvrtek 21. listopadu se konalo zasedání členů městského zastupitelstva na Hájově. Na programu byla mimo jiné bezpečnostní situace ve městě, o níž informoval velitel městské policie Josef Gulák. Hovořilo se také o plynofikaci Prchalova. Na program se dostaly i otázky týkající se Hájova, konkrétně špatného stavu cest v obci a integrovaného školského zařízení. Jednání jste měli možnost sledovat v našem vysílání 30. listopadu a 1. prosince. Jako vždy jsme se zeptali třech volených zástupců. Co vás na listopadovém zasedání městského zastupitelstva nejvíce zaujalo a proč? Tak já se zúčastňuji zasedání zastupitelstev pravidelně a myslela jsem si, že na zastupitelstvu v Hájově bude větší účast občanů a to mě zarazilo, protože myslím si, že potřebují nebo chtějí řadu věcí po městě, aby město jim pomohlo vyřešit a byli tam pouze zástupci místního aktivu pan Matula, paní Kuchařová a několik občanů. A jaký je váš názor na Hájovskou integrovanou školu?
Tak já jsem si myslela, když školská komise doporučila městskému zastupitelstvu na říjen, aby požádalo ministerstvo školství o zřízení této integrované školy, že se to v městském zastupitelstvu podaří, ale bohužel nepodařilo se. Je mi to opravdu líto, protože si myslím, že škola, která v této podobě na Hajově nyní funguje jako pracoviště základní školy Jičínska, že se opravdu dlouho neudrží, protože jsou tam pouze dvě třídy, které dohromady mají asi 16 dětí nebo 13. A vyhláška stanoví v jedné třídě minimálně 17 žáků, takže si myslím, že v této podobě se základní škola neudrží, ale v podobě, o jakou jsme usilovali, to znamená o integrované pracoviště mateřské školy a základní školy, že by se udrželo a je mi líto, že se tak nestalo. Proč si myslíte, že by měla mateřská škola na Hájově být? Hajovští občané udělali průzkum, kolik dětí by pravděpodobně tuto školku navštěvovalo. A z průzkumu vyplývá, že by chodilo do této školky asi 17 dětí. Samozřejmě to není jen záležitost rodičů těchto dětí, ale i záležitost všech občanů Hájova. Ale myslím si, že i z těch malinkých dětí vyrostou občané Hájova a to, co my dáme teď těm malým dětem, to ty malé děti v budoucnosti dají nám. Proto si myslím, že škola na Hájově by měla existovat nadále. V Hájově se řešila řada otázek, je některá, ke které byste se rád vyjádřil? No, tak v první řadě jsem byl dost zklamaný slabou účastí i v Hájově, kde vždycky býval dostatek občanů, kteří se zajímali o problémy, takže jsem očekávali, že bude těch lidí víc, protože mají jedinečnou možnost se vyjádřit k tomu, co se jim vlastně té vesnici tam nelíbí a říct to přímo do očí a může se to vyřešit. No a nejvíce jsme se tam zabývali vlastně problémem školy, které se tam vyjadřovali. Já, jelikož mám vlastně taky dítě v první třídě, tak z jedné stránky ten jejich rozhořčení a strach o tu školu chápu, ale mám na to taky názory z druhé strany, jako ta škola stojí hodně peněz, kdyby se dělala integrovaná, tak by stala ještě více, ale navrhovali jsme to už jedenkrát a stalo by na to, aby si to občané tam zvážili sami, zda by nebylo lepší použít takový systém, jaký se používá ve světě, že by se domluvil buď s ČSHD, nebo se pořídil autobus přes někoho jiného a jezdil by přímo autobus, který ty děti by sbíral přímo od domu a vozil by je do školy, pak odpoledne zase by je centrálně rozvezl až do domu, protože taky třeba je dneska dbát na to bezpečí těch dětí, které, jako víme, jak ta situace vypadá, že by vlastně byly dovezené od domu zase k domu, rodiče by byli zajisté spokojenější, finančně by to bylo buď stejné, nebo možná asi levnější, ale hlavní aspekt, který v tom vidím, je ten, že dneska tam sedí 2 až 3 ročníky v jedné třídě, já nejsem odborník, ale myslím si, že to není nejlepší řešení, když se vlastně učí prvák, druhák, popřípadě třeba i třeťák v jedné hodině, takže se ta učitelka tomu nemůže až tak plně věnovat. Takže vedle toho aspektu těch peněz té školy je taky třeba dbát i na to vlastně, jak ty děti se učí, když potom přijdou do té školy, zda třeba oproti těm ostatním nejsou ochuzení. A zrovna ta první, druhá třída si myslím, že dosti důležitá pro ten další vývoj toho dítěte. Takže je třeba zvážit, jestli je jako naprosto správné řešení, jakože bude ta škola tam, anebo tak, jak jinde ve světě, děti jsou jinde než mnohem širší oblasti, kde děti dojíždějí do školy, protože by se tam ta škola nevyplatilo zřídit a můžou se vozit nejenom z Hájova, ale i od jinou děti, které dojíždějí a rozvážit je až k bytům, protože i v Příboře máme různé rodiny, které bydlí až na okrajových částech, takže by ty děti mohly sbírat a snad není taky problém sestavit nějaký harmonogram, kde kdo potřebuje vyzvednout a svést. Dělá se to i v horách, i u nás, takže proč by to nemohlo být a je to levnější. A nebo stejně drahé, ale hlavně jako je tam třeba dbát o vzdělání těch dětí, které si myslím tím, že budou jako v jedné třídě všichni, jako prvňáci v jedné třídě všichni druháci, bude určitě vyšší než takhle. Mimo jiné se hovořilo o povinnosti ohlašovat jakoukoliv veřejnou produkci. Mohl byste nám říct, z čeho vyplývá tato povinnost? Tato povinnost vyplývá z vyhlášky města číslo 14/96, je o místních záležitostech veřejného pořádku, kde je povinností každého provozovatele veřejné produkci ohlásit 3 dny před konáním veřejné produkce zde na Městském úřadu odboru kultury.
Je to proto, aby městský úřad měl informace o všech akcích, které jsou ve městě pořádány. Dále pak je i povinností provozovatele těchto veřejných produkcí, pokud nejsou osvobozeni od poplatku ze vstupného, pak je nutno toto ohlásit, aby oni i tento poplatek podle vyhlášky o poplatcích města tento poplatek zaplatit. A když provozovatel akce ohlásí svou veřejnou produkci, tak musí zaplatit něco? Když ohlásí veřejnou produkci, tak hned neplatí nic, ale právě tiskopis, který je k tomuto povolení poskytován, je rovněž i pro ochranný svaz autorský, kde se vypíšou všechny skladby, které jsou uveřejněny na této veřejné produkci, a tento seznam skladeb je odeslán na ochranný svaz autorů, kde pak je tímto svazem vystaven poplatek tomu té organizaci, která tuto veřejnou produkci uskuteční. Co všechno můžeme považovat za veřejnou produkci? Veřejná produkce se myslí provozování hudebních a tanečních děl, vystoupení umělců, artistů, podniky lidové zábavy. Tak je to všechno je prakticky se počítá do veřejných produkcí. Děkuji vám za rozhovor. Ve středu 27. listopadu se uskutečnil poslanecký den, na který pozvali občany města poslanci zvolení za Občanskou demokratickou stranu. Proč jste tady? Když jsme dávali dohromady volební program ODSky, tak jsme slíbili voličům, že dvakrát do roka budeme dělat poslanecké dny. A to z toho důvodu, aby měli možnost nečekat na zastupitelstvu, až budou moct promluvit po 2 až 5 hodinovém jednání, ale aby mohli své názory přednést přímo poslancům a poslanci, aby je pak tlumočili. Co jste si od setkání s občany slibovali? No, slibovali jsme si vždycky, že budou mít nějaký rozumný a dobrý nápad a oni je mají pořád. Rozumné, dobré nápady sem tam dostaneme vynadáno, ale tak to patří už k tomu, jak se to ve městě dělá. S kolika lidmi jste zrovna dnes hovořili? Tak dneska tady byli 4 občané a celkem měli opravdu pěkné připomínky, dá se říct, i to vynadání bylo, ale takové podnětné připomínky jak do městské rady, tak i do zastupitelstva, aby se to řešilo. Můžete nám některou z těch připomínek trošinku přiblížit? Můžu. Třeba tady byla taková jedna zajímavá připomínka, že bychom neměli dělat poslanecké dny, ale měli bychom udělat kancelář na radnici, kde by třeba v týdnu 1 nebo 2 dny, anebo co 14 dnů 1, 2 dny, byl některý poslanec, za kterým by mohli občané zajít a mohli mu své nápady, stížnosti popřípadě přednést. A to celkem je rozumný nápad. Jde o to, jak se k tomu postaví městská rada, jestli bude místo, jestli bude snaha u poslanců toto nějakým způsobem dělat. Jakými způsoby jste občanům Příbora dali vědět, že se tady dnes s vámi mohou setkat? No tak použili jsme televize, kterou vlastně obhospodařujete vy. A pak v městském rozhlase se to vysílalo už týden, 2x denně, takže všichni občané měli možnost se s tím obeznámit a přijít mezi nás. Možná, že některé občany odradilo to, že je to klub poslanců za ODS, možná, že jim ta barva krve nevyhovuje, no ale ti, co přišli, přišli s rozumnými nápady a vždycky to bude nějakým přínosem. Děkuji vám za rozhovor a nashledanou.
Děkuji vám taky. V červnu letošního roku převzala Novojická stavební společnost staveniště u základní školy Jičínské a zahájila výstavbu nové školní jídelny. Jídelna by měla sloužit žákům už od příštího školního roku 1997-98. V současné době je vyzděno první a druhé nadzemní podlaží, osazují se ocelové vazníky, na které bude nasazena střecha. V prvním podlaží, to je suterén, je provedena kanalizace, jsou položeny podkladní betony, bude následovat izolace a položení vrchní betonové vrstvy. V nejbližší době dojde k osazení stavby plastovými okny. Jídelna by měla město přijít na 26 milionů korun. V neděli 24. listopadu jste mohli u vstupu na radnici vidět řadu kočárků. V uvedený den se konalo slavnostní vítání občánků. Z 28 pozvaných maminek a tatínků malých dětí jich přijalo pozvání 15. Rodiče a jejich děti přivítala svým pěkným vystoupením děvčátka ze základní školy nadporučíka Loma. Já tě vítám za včeličky, já tě vítám za dederku, já za ptáčky, za rybku, já za bílou kozičku, já za pejska kočičku. Pacholátku hubilaté, očka modrá, vlásky zlaté, ústa jako máky pané, celé jako malované, vodolíčko v každém líčku a čelejší na drvičku. Po pásmu básní se dívky rozběhly mezi hosty a každé miminko obdarovali plyšovou hračkou. Krátkou slavnostní řeč pronesla Ivana Žárská. Následovalo podepsání blahopřání, předání kytičky a fotografování. Přejeme všem dětem, Matěji, Kristýnce, Adamovi, Michalovi, Denisce, Andulce a ostatním pěkný život v rodinném kruhu, plném lásky a pochopení. Vzhledem k situaci, jaká je nyní ve školství, kdy střední školy a učiliště usilují o každého, zejména dobrého žáka, pořádá vedení řady škol den otevřených dveří. Na Příborském gymnáziu se dveře pro zájemce otevřely 29. a 30. listopadu. Hned po vstupu do krásné historické budovy se dostalo návštěvníkům prvních informací a pak už mohl každý zamířit, kam chtěl. K vidění byly odborné učebny, dějepisná, biologická, fyzikální, výtvarné výchovy. Každá se svými pomůckami a výsledky práce. Nás zaujala zejména učebna pro výuku cizích jazyků s multimediálním vybavením. Jen tak se nedala minout ani pracovna, v níž si žáci osvojují základy informatiky a učí se pracovat na počítačích. Čím se tato místnost liší od jiných, vidíte na první pohled. Takto barevně si třídu vyzdobili studenti společně se svou třídní učitelkou. Pomalu jsme procházeli vkusně vyzdobenými chodbami gymnázia. Nakonec jsme zamířili do auly, odkud se ozývala během naší prohlídky hudba. A tak jsme si prohlédli, jakými hudebními nástroji gymnázium disponuje. A zde jsme prohlídku ukončili. Všem studentům současným i budoucím přejeme ty nejlepší známky a chápající učitele. Jednu listopadovou sobotu za krásného slunečného podzimního počasí se u stáje Michálek shromáždilo 32 koní s jezdci v sedlech. Nescházeli ani přihlížející, zejména rodiče s malými dětmi nebo mladí lidé. Dopoledne bylo zahájeno slavnostním nástupem, kde si všichni vyslechli hlavního pořadatele a seznámili se s programem dne. Pak se účastníci této takzvané Hubertovy jízdy, která se uskutečňuje vždy na závěr sezóny, vydali na jízdu po okolí Příbora. Odpoledne dojeli všichni na rozlehlou plán, kde je čekala hlavní soutěž hon na lišku. 30 koní se hnalo do cíle a každý chtěl být tím, kdo trofej ukořistí. Nejrychlejší byl Michal Holášek. Neměl však tolik štěstí jako paní Kopecká z Veřovic, která liščí ohon získala a stala se tak vítězkou honu. Týžden se konala ještě jedna akce, ovšem poněkud jiného rázu. Po dvakrát se velký sál katolického domu v Příboře zaplnil lidmi, kteří si přišli vyslechnout koncert swingového orchestru Bedřicha Pukovce. Sám dirigent zářil spokojeností a ve světlém saku působil velmi svěže. Program uváděl příborákům známý Pavel Handl. U mikrofonu se střídal se zpěváky Irenou Laníkovou a Ladislavem Kryškem. Oba zaujali publikum stejně příjemně jako smyčcové trio Jitka Krestová a sestry Pukovcovi. U několika skladeb nechyběl ani dívčí vokální sbor Lidové školy umění Příbor. Po celý večer zněly nádherné melodie Glena Millera, Jiřího Práška, Jaroslava Moravce, Jindřicha Loukoty,
a Václava Pokorného, bývalého příboráka. Program měl u diváku jednoznačný úspěch a už teď je jasné, že i další podobná vystoupení budou do posledního místečka vyprodána. Sobota 23. listopadu byla v tělocvičně na ulici Štramberské věnovaná ženám. Sešli se zde ty, které rády cvičí. Dopoledne proběhlo ve velmi svěžném tempu, které určovala instruktorka Klára Busková, absolventka 5 zahraničních kongresů a v současné době cvičitelka první třídy. Toto 18-leté děvče přítomným ženám a dívkám nedalo příliš prostoru k odpočinku. Zda zmíněna fit sobota byla dalším krůčkem ke zpevnění a sformování postavy, musí posoudit sami cvičenky. My sami se domníváme, že podle tempa a obtížnosti cvičebních prvků by sobotní dopoledne svůj efekt určitě přinést mělo. Jako poslední jsme zařadili pozvánku. Česká společnost Přátel Izraele a Městská knihovna v Příboře vás zve k návštěvě výstavy dětských kreseb z celostátní soutěže k 3. miléniu Jeruzaléma. Výstava Jeruzalém zrcadle starého zákona je putovní a do 31. prosince byla zapůjčena našemu městu. Kouzelné obrázky a obrazy, které zaujmou svou nápaditostí i technikou, si můžete prohlédnout na chodbě piaristického kláštera v prvním patře. Je přístupná denně od pondělí do pátku, vždy od 8 do 18 hodin. A ještě po uzávěrce jsme byli požádáni, abychom vás pozvali na adventní koncert duchovní hudby do kostela svatého Valentina v Příboře. Koncert se uskuteční v pátek 20. prosince od 18 hodin. V programu se představí Borovanka i Volacného. Jste srdečně zváni.